Zdravíčko, já jsem Peklim a tentokrát je to z Minecraftího modpacku FTB Sky Adventures verze 1.3.0 na serveru Trilobit. Tak, příchod na server, malý ostrůvek v nicotě, tam skákat nebudu. Modpack, jak se jmenuje ten modpack, že jo, teď to tu není, už se to neví, kde to uvidíme, to někde v mod options, ne. Zkrátka, tento modpack je skyblockový modpack. Kdo nezná skyblock, tak pozdravíme slušně, je tu pár lidí. Kdo nezná ideu skyblocku, skyblock je název jedné mapy, dávné, vanilové, která spočívala v tom, že se objevíte na malém ostrovku na obloze a máte tam jenom kbelík, vodu a pár základních věcí a celé své živobytí musíte postupně vybudovat z toho jednoho ostrovku. Takže tohle je server, který pracuje na stejném konceptu, akorát teda není to vanila, je to modpack, modovaný Minecraft. Ježiš, to jsem vyvolal zase. Nice. Je to teda modovaný Minecraft a idea je stejná. Každý hráč má svůj malý ostrůvek a tak dále. Takže začneme připojit se k týmu. Jsou tu nějaké knížky, je tu questbook a akášická. Když mám vybraný ten akášik tome, tak mi ukazuje názvy věcí, na které se dívám. A podívejme se do questu. Jak to tu je, jo? Aha, takže tady se questuje. Mě zajímá, jestli tu není, jak vlastně teda se nastavím ten tým. Předpokládám, že tu je něco jako FTB Utilities, kde se to hraje. Chceš-li hrát s kamarádem na stejném ostrově, připojí se k jeho týmu. Vytvoř si tým. Já si myslím, že to set home není vytvoření týmu. Takže jak bych to tady, co ty si, jo, to je recepták, jo, tady vlastně, jasně, quest, join a queen, jo, team to complete, aha, první quest je joinutí, tak asi tady je nějaké guidy, jinak kdo mě uznáte, tak tušíte, že průběh bude takový, že první díl do prvního dílu jdu většinou bez znalosti čehokoliv, abych si vyzkoušel, jak to působí na neznalého člověka, jak ho ta samotná hra vede. A pak mi to většinou nedá, hrozně si to nastuduju a další díly už jsou pak velmi, velmi zkušené. Guidy, jo, to si pak asi projdu, tady jsou věci, ale spíš budu chtít, tady jsou týmy, jasně. Tak pro představu, kdo tu vlastně hraje, každý tu má asi svůj tým, případně Fofino, Lexon, je tu Milan z těch známějších asi, nebo mě známějších, že jo, každý zná jiné lidi. MLV1, s tím mám selfie, včera jsem tu nakouk a stihl si se mnou udělat selfie prej, tak jsem na něj zvědav, jenom jsem zkoušel, jestli mi to jede, ještě divák, tady je tož tak, takže uděláme si nový tým, nevím, jestli to jde velké, malé, nejde stejně, aha, takže prostě takto a budu nějaký žlutý, asi to je, předpokládám, jedno, tak. Tým zatím nic, udělalo to blik a hodilo mě to na můj vlastní ostrůvek. Takže teď jsem už definitivně na svém ostrůvku. Temple of some kind, co to je, chrám nějakého typu, tady píšou. T-Fox 83, tu jsou věci zakopané. No, bude to zajímavé, co tu píšou. The Giving Tree, něco jako darující, dávající strom. Ty jo, železa mě nekousli, jo, to jsou železa, pokud vím. Teď jsem po nich lozil a nic. Tak dobrý, to je asi na chytání zvěře. Tady píšou Old Fishing Hall, jo, stará, jak se to řekne, rybařící díra. OK, takže z tohohle budu muset vyjít, to je můj začátek, předpokládám. Ty ostrůvky jsou od sebe daleko, jak jsme na tom, kde jsme třeba, jak to je se souřadnicema, ty už to neumím. Jo, tady jsou 1864 a 1800, jo. Každý
Každý ostrůvek se generuje ve svém regionu. Region je něco víc než chunk, to je několik chunků a je to vlastně oblast, která je spolu uložena v jednom souboru potom na disku serveru. Takže ostrůvky se dají snadno smazat, když někdo něco pokazí, tak se dá smazat z jeho mapy, nebo jeho mapa, jeho ostrůvek tím, že se vymaže ten jeden jediný soubor, který odpovídá tomu jeho regionu a tím pádem se to odstraní a tak. No, čím bych začal, že jo, dřevo a tak, tady asi moc jako těžba nebude, předpokládám, že se tady jede přes síta a podobně. Ještě k serveru Trilobit. Proč Trilobit? Trilobit je, a pak na všechny tyhle věci budou odkazy na modpack a tak dále, budou odkazy v popisce. Trilobit je v podstatě takové sdruženíčko nás starých let's playerů, minecraftistů. K tomu odkazuje ten název Trilobit, jakože jsme staří. A máme Discord server. Je to hlavně, řekl bych, iniciativa, nebo hlavní teďka tak trošku živý, aktivní, tam je asi Lexon. Já tam chodím teda taky, různě se tam s námi dá chatovat a tak. Jsou tam prostě místnosti, kecací a podobně. Kdo neznáte Discord, třeba zkuste, odkaz bude zase v popisce, pozvánka na ten Trilobit server. No a Milan teda spáchal server, nabídl nám ho, že můžeme hrát, takže tam postupně se to takhle plní poznámostí lidí, co se známe z Trilobitu a podobně. Takže tolik organizačně. Zatím tady samozřejmě klasicky pobíhám a vykecávám. Jo, bude noc vlastně, co udělá noc, jo, nějaké svíčky tu jsou. Přemýšlím, co teda bychom, bojím se něčím začít, ať si to neskazím, ale v podstatě, kdybych chtěl, tak si založím nový tým, vystoupím z toho mého týmu, založím si nový tým a vygeneruje se mi nový celý ostrůvek a hodí mě to vlastně zase na začátek a můžu začít. Ten strom je dávající, tak já asi z něho, já ho zatím kácet nebudu, předpokládám, třeba z něho budou padat jabka nebo něco, já si pak budu muset do příštího dílu v klidu pročíst ty guidy a takové věci, ale zkusme, dobře, kdyby jsme šli, že jo, getting started, tak pojďme podél těch questů. Další věc ještě takovým nějakým základem je tu, jak se to jmenuje, takové ty EMC věci, jak můžete rozkládat věci na EMC, což ostatně vidíte tady z Transmutation Table existence. Tohle dostanu, tohle mám vyrobit, jo, všechny itemy, vlastně, počkat, nemám, jenom ty knížky, jasně. Když jsme u toho, co dělá akášický tom, aha, to je knížka, ve které jsou knížky, no to je velmi pěkné, velmi pěkné. Tinker's Construct je to tím pádem Thermal věci, Thermal Foundation, Ender IO jsem tu myslím viděl, Extra Utilities, RF Tools je tu, Industrial Craft, Draconic Evolution, Botania tu je, Blood Magic, Towncraft, je to takový klasický směs modpack. OK, takže zpátky ještě ke questbooku, money. Dostanete cash, dostanete za splnění úkolů v této knize. Schovejte si peníze, abyste si kupovali, jo, tady asi z currency, jo, tady se dají kupovat potom za ty peníze asi věci, jo. Vajíčka, jo, jsou tu slepičky, jsou tu včelky, prej. Takže to bude zajímavé, kde jsem to byl, tady jsem to byl, ne, to jsem nechtěl. Zpátky. Aha, jak se dostanu. Některé předměty mohou být získány pouze za peníze, některé mohou být taky vykraftěné, takže utrácejte, jo, utrácejte rozumně. Odměna je 1 dolar, 2 dolarové, jo, potřebuje 16 oukových plenků. Takže mám asi pokácet, jak se z toho dostanu. Mám pokácet asi strom. A pak tu máme začátek je name tag. Ten potřebuje inkseky, dolary dokonce, loot crate. Co ty? Water egg. Jo, takže skryté itemy, že najít. Jasně. To je, vidím, že to je podél směru, takže escapem. Ne, escapem to úplně zavřu. Jak se zavírají ty? Tásky, jde to? Zajímavé. Teď. Takže tu jsou jeho směry, ze kterých se to schází. Takže tady Flint, Stiffen, Mesh. Dostanu Anvil.
OK, proskoumáme teda ještě ostrov trošku. Předpokládám, že bych mohl rozkopat ten náhrobní kamínek. Je to obalené, tak snad mi z toho nevypadnou věci pryč. Pojďme to zkusit. Aha, já mám Philosopher's Stone, jasně. S tím se dají transmutovat věci. Jak to je? Účko? Usage. Jo, on se dá kombinovat s věcmi a 5200 a převádí je na různé jejich verze. Takže třeba z Iron Ingotu se dá udělat Ender Pearl a přitom sám zůstává nezměněn. Takže s kombinací s mnoha zajímavými věcmi se s tím dají dělat věci. Obalit papír. Kde je? On tu není. Proč? Tam je v tom craftingu. Aha, to je celé nějaké zmatené. Takže 5200 jich nebylo. Jo, takhle se vyrábí, ale já bych chtěl, k čemu je dobrý. To je sice tohle, prvních několik tu je, ale pak už podle mě, jo, dal už to jsou keci, dal už to není s tím stounem. Dobře, takže to bychom měli stouna. Dostal jsem ho teda z Temple of some kind. Má to mít vliv na něco, že to je temple. Mám ho rozkopat. Ale, proč ty svítíš? Jo, protože mám v ruce tu věc a tou věcí levím. Se dá z toho udělat písek. Z písku tráva. Z trávy písek. Jo, písek a tráva. Aha. Ze hlíny. Z kleje nic. To šlo jenom z trávy asi. To byl travnatý. Jo, musí to být hlína. Ale ne každá. Tohle je dirt a to je coarse dirt. Aha. Jasně, to jsem nechtěl, ten jsem přišel. S klejem to nic nedělá, ani to nepotřebuje asi energii, nebo nemá, no, asi. Je za to 10 000 EMC. OK, když se podíváme do zase questů, zatím to bude, já jsem to dostal, aha, za nic vlastně, já jsem prozkoumával. Jo, tady asi naliju vodu, předpokládám. Železo můžu vzít, ale za to nic, z toho nic nebude. Tady bych dostal dřevo, to chápu. Spadly by mi asi i nějaké saplingy a asi bych to mohl znova zasadit, že jo, kdyby ho pokácel, co myslíte? Ale takový pěkný velký strom. Když seberu klej, seberu ho nebo potřebuji nějakou lopatu, zničím to? Podle délky kopání typuju, že se to zničí. Jasný. No tak to je blbý. A tohle je, že jo, bedrock, jasně. To je, co zůstane. Kdybych opatrně tady zkusil třeba z konce dřevo, to by snad mělo jít. Jo. To by šlo. Tam byl úkol nějaké plenky, tak začneme třeba. Zkusíme to. Money, 16x plenky. Takže mám 4. Já ten strom asi nechci kácet zatím, si myslím. Akorát bych mu sebral třeba dřevo, opadá mu listí, třeba vypadne nějaký sapling. No, listí mizí velmi rychle. Tam ještě nějaké dřevo bude a ještě jedno potřebuju, nějaké krajní. Co říkáte? By tady. Možná to dělám blbě, ale nevadí, všecko je vratné. Vysoko, tak tady. OK. Saplingy se mi tu neválí. Osvětlení. Hele, saplingy se mi tu válí. Osvětlení nevalné, ale jsem dostatečně blízko, že se mi tu, si myslím, nespawnou. Oni se spawnují v nějakých 24 bloků od hráče potvoráci. Takže myslím, že když se budu pohybovat víceméně uprostřed ostrova, tak se nemají kde spawnout. Převedeme zbytek dřeva na plenky. A plenky. Consume item, click to submit item. Proč je tam vykřičník, nepíšou nic. Tím jsem je submitnul, nebo musím dát quick complete asi a tady, nebo už je mám, blazing doll.
Na tu nemám. Dostal jsem prachy. Jo, dostal. Mám teďka modře. Takže teď je tady peněženka. Místo na uložení všech vašich peněz. Jo, držte to bezpečí na veřejných serverech. A co ty chceš? Tady nic nepije. Dolar, že? Mi to sežere. Tak tu máš dolar. Jo, tady se objeví křičníky, že je tam něco nového. Čím ho klejmnu. Takhle. Jo. Takže máme peněženku. Dále tu máme 4x Outlook. Ex nihilo, nihilo, jo, nihilo. A Project E na Progress. A vytvořte ultimátní Skybase. 4x Outlook. Teď jsem to tady zrovna kopal. Ale další. Takže dobré. Takže strom můžu pokácet. Mám tady saplingy. Už mám tři. Takže to je podle mě OK. Ale mám ho kácet ze spoda, tak škaredě a cedulku a vůbec. Tady tohle spadne dolů, to bude škoda. Že bych si začal už, já bych chtěl už vyrábět asi nějaké, začneme tam tím, jo, ještě zatím bych to, jo, pojďme z té strany, která je uprostřed, ať to padá případné saplingy, ať padají na ostrůvek, ať nepadají přes okraj do voidu. A začnu rozebírat strom, takhle divně zhora. Ale já myslím, že to můžu. Jinak to točí teďka všichni, takže budete asi saturování videí z tohohle modpacku. Točí to Milan, točí to Lexon, opět odkazy v popisce. Takže můžete se sítit určitě, když ne u mě, tak u nich. Sluníčko vyleza. Já i to bylo na kraji. Tak odevzdáme a mesíček. Dubstep i snow AFK. Dostanu, nedostanu nic dokonce. Aha. Hoří to. Jo, dostanu, můžu si vybrat, jo. Aha. Slime tool rod. Modifier 1.3, durabilita minus 50. A nebo loot crate, ze které dostanu asi nějaký loot. Ex nihilo a Project E, no jo. Tohle by bylo na, že jo, na nástroje. A nebo dostanu obojí. Jo, obojí, no hezky, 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 dobře, dobře, dobře. A tady jsou ty síta, už přichází ex nihilo, jasně. Tady dostanu semínka, nebo teda pasture seed, které podporují, co to je to, z toho se dají dělat, myslím, ty botaniácké ostrůvky, ne, znášející se, teď si nejsem jistý. A co chceš na sieve? Neukáže mi to, to musím zjistit, jo, to je škoda. Erko recipe taky nedostanu, dobře, takže vyrobit sieve. A dále potom wooden krug, jasně, wooden krug je na sundávání věcí ze stromů. Jo, tady se dostanu k sítům, tady se dostanu k nějakým potom, to bude vyrábět asi hlínu a takové věci. No, to je trošku asi složitější, protože vlastně asi budu chtít nejdřív vyrábět tu hlínu, abych ji pak přesýval na těch sítech, ne? Takže asi možná wooden krug jako první. A dostanu za to tyhle věci. Podíváme se do loot crate, předpokládám, že takhle jo, otevřu a dostanu 16 brambor pečených. OK. Nebo jestli jsem měl postavit na zem, to se uvidí ještě. Jo, tady je zase teda sapl. OK. Takže krůk, crok. Vůdový ze 4 fluid tanky, jasně, jasně. Ze 4 tyček, já už to neumím, já jsem nehrál Minecraft tak dlouho, že už budu mít problémy se základními recepty a ovládáním a tak, už to vidím. A budu vzpomínat, jak se to vlastně to všechno já nedosáhnu. Jo, už začíná být úzko. Tady můžu, ne? Nechci, ať mi to celé opadá mimo okraji. Jo, toho ostrůvku. Předěláme to všecko, jasně, kolik jich tam bylo, myslím, že 6.
Čím to... Jo, já potřebuju krafták. Hehehe. Crafting table klasický a crafting table překraftěním. Klasika, je to industrial workbench, batch crafter, jo, crafting on stick, jasně, přenosný, proč by ne, assembler, no, ten asi ne, manufacture halos botanie, jasně, drakonická čestka, jistě, to víš, jo, takže takto, a dám si asi na, doufám, že to, ona jde, myslím, tam a zpět přijít nejde, aha, dobře, ale snad takto. Zatím tady do vody. Neumím postavit. A. Jo. Tak. Má nějaký, bude se, má durabilitu, to by mohlo dělat problém, že mi ho neuzná, co? Případně si ho vyrobím znova, radši s ním teďka nebudu máchat a odevzdám ho. Odevzdám ho questovi. Já mám kruk a chci loot crate, všecko to chci, děkujeme. A z kruka můžu jít na wooden hammer. Dostanu zase věci. Nekonzumuje item, jo tak, to je ten attack, to má a takové věci, to je z ex nihila já. Dobře, hammer. Hammer time, ježíš vás tu je, ale to je on. A ten je dva dřeva a dva plenky. Dva dřeva mám, plenky nemám. Vylutíme krejtu. Bone crook. Ten, jo, on mi zůstal dokonce, ten dřevěný. Aha, všechno mi to zůstalo, nebo jak to je? Myslím, že peněženku teď nebudu potřebovat. Saplingy a kašický tom. Nic z toho. Zkusíme, co se stane, když položím loot krejtu. Aha, ne, vlastně nepoložím, jasně. Repair talisman, to je pěkné, to je milé, ten můžu si dát asi i do bubble beltu, teda prej. Co je belt? Nebo ono to asi samo? Jo. A ten, když mám u sebe, tak by měl opravovat věci. Takže to je šikovná věc. A kdybychom zkusili wooden crook, co to udělá třeba na tom, na liáně asi nic. A na... to tady můžu do prostředka. Jo, padají z toho... co? Tyčky? Dřevo? Nebo to jsem teď dostal z toho... Jo, silkwormové. Otide. Myslím, že... ten wood byl asi z... Hele, tam je jabko. Vyřešeno. Au, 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 au. Haha. Předpokládám, že jsem o všechno přišel. Klasicky, jasně. Jasně, jasně. Haha. Haha. Tak co, založím nový ostrůvček. Nový tým. Asi jo. To se mi nechce asi od začátku. O co tam šlo? Tam šlo o to dřevo, ale tam jsem našel i tu věc v tom hrobečku. Tu bych asi chtěl, když zatím je jenom na předělávání písku a hlíny. Tož jo. Já založím ostrůvek, pak řeknu Milanovi, ať tenhle smaže. Si myslím, abych to tak udělal. Nevím, jestli je to něco proti něčemu, ale tedy dokážu ho nějak vy... Já nemůžu ten tým smazat, že jo. Tady jsou věci, nastavení a tak dále. To není to, co chci. A tým tady odsaď teda ne. My team a to je všechno. No, můžu ho opustit. Tím mě to hodí zpátky na úvodní ostrůvek a tam ten už nemám šanci, myslím si. Jestli se nepletu. A můžu se znova asi spojit. No nemůžu podle mě, ani to už není peklim. Jo. Někteří mají velké písmena, takže někteřím to šlo dát velké, mně to nešlo.
Takže když teď dám nový a bude to zase peklim, ale červený, dostanu nový ostrůvek. Dostanu. OK. Jo. To jsem já. Ne! To je vůl. To je vůl. Peklím je vůl. Ale co tam bylo? Co je ta ikonka za... Hele, jsem zase zpátky doma. Aha. Tady mám totiž ten, že jo, ten můj chest. Giving tree a tak dále. A tady je, to je asi hrobeček můj, předpokládám. Opustíme zase. Jo, případně to budu muset pojmenovat Peklim 2. Jo, tady jsou ty, tady jsou ty moje dvě smrtíčky. Chacha. OK. Takže budu muset to nazvat asi Peklim 2 evidentně, i když nevím, jestli mě, mám pocit, že mě tam hodil, až když jsem pak umřel, což by bylo vlastně blbé, kdybych umřel na tom prvním ostrovku a pak mě hodil zase někam. Takže dáme Peklim 2 prostě. Předpokládám. Wow, tu je tma. Jo, mám tady hrobeček a tak. Tak to zkusíme takhle. Má to teď nějak asi blbě světla, jsou tu teď pokažené evidentně nějak. Takhle to, tam je nějaké to kombinace na reload. Takže znova od začátku asi T-Fox a tak dále. Nějaký Temple of some kind. Čím bych to světlo tady, možná když pokácím strom, nechám to opadat i za okraj asi těch pár, z toho by mělo být dostatek. Jo, ještě ho potřebuju těma tyčkama pak pomlátit, jasně. Dobře, takže to by bylo pro začátek, jsem zase na začátku, já si mimo kameru popojedu zase, ten začátek znova odehraju, to co už jste viděli. A uvidíme se příště. Ještě budu, myslím, párkrát padat ze struvku. Bude to chtít čestku a všechno si hned odkládat, abych padal s minimem věcí. Případně dořešit okraje pořádně. OK. Kde to jsem? Tu jsem. Jo, jsem to já. To je moje... Aha, takhle já vypadám vlastně. Tričko a manchesteráky. Tak jo. Tak, mějte se.